Vážené kolegyně a kolegové, obracím se na vás vzhledem k současné situaci dnes formou předběžné nahrávky a doufám, že technicky se podaří tuto záležitost zvládnout. Tématem dnešní přednášky jsou osobní obchodní společnosti. Je to tématika, která může připadat studentovi jako něco, co nemá příliš velkou důležitost, protože ve svém praktickém životě se setkává spíše se společnostmi kapitálovými, s akciovými společnostmi, tedy s tím, co je možné nazývat velkým podnikáním, a osobní společnosti si spojujeme spíš s podnikáním menším. Ovšem, tak jako je optickým klamem myslet si, že jenom velké společnosti jsou pro ekonomiku důležité, tak je také optickým klamem myslet si, že osobní společnosti nemají žádnou důležitost. Statistiky celku jasně vypovídají, že největší část ekonomiky tvoří malé podniky a tudíž i osobní společnosti mají trvající důležitost, přestože je to forma historicky velmi stará. Osobní společnosti jsou názornou ukázkou toho, jak jednotlivé obecné pojmy v právu navzájem souvisí, jak se vyvíjejí, jak se pohybují v čase, jak i paralelně existují různé vývojové formy. Jestliže se na vývoj práva díváme historicky, pak máme pocit, že tu nejprve byly jakési zárodečné formy, které se vyvíjely k něčemu modernímu, k něčemu, co nám připadá mnohem praktičtější, použitelnější, a to staré odsuzuje k zapomenutí. Ve skutečnosti je to trochu jinak, protože to, co se vyvíjelo skutečně historicky ve vzdáleném období jako jakási zárodečná forma, vlastně je trvale přítomno. Máme to i dnes a je to tu paralelně s těmi moderními formami. Když se díváme na osobní společnosti a způsob jejich právní úpravy a porovnáváme se staršími, řekněme, s prvními kodifikacemi obchodního práva 19. století, tak zjistíme, že tu není žádný velký rozdíl. Tedy nenechme se mýlit určitou povrchností pohledu, ke které i praktický právník často sklouzává a dopouští se tak někdy určitých omylů. Tedy první bod té dnešní přednášky nechť je, že osobní obchodní společnosti mají i nadále velkou důležitost v ekonomice, a že i z hlediska teoretického mají své prvky velké zajímavosti. Jaký je význam evropského práva pro právo osobních společností? Když mluvíme o unijním právu obchodních společností, tak konstatujeme, že určité dílčí pokroky, kterých tu bylo dosaženo, zejména přijímáním různých směrnic, povětšinou týkají pouze společností kapitálových. A z nich někdy jenom akciových, někdy také společností s ručením omezeným. Tedy zdá se, že pokud jde o osobní společnosti, unijní právo v celku nijak nepokrývá tuto část spektra. Na druhé straně, v rámci pokusů o konstituování nadnárodních forem společností bylo již v roce 1985, tedy v době, kdy u nás ještě vládl totalitní režim, schváleno nařízení o Evropském hospodářském zájmovém sdružení. Tato forma, jakkoliv není příliš často používána, je poměrně blízká veřejné obchodní společnosti. A to je tedy element, který ukazuje, že i to evropské unijní právo určitý dotyk s právem osobních obchodních společností má. Věnujeme se teď
otázkám vztahu mezi právní osobností, societou, korporací, tedy všechno pojmy, se kterými se v právu obchodních společností často setkáváme a které mají svůj význam i právě pro ty společnosti osobní. My jsme zvyklí, že osobní obchodní společnosti jsou korporacemi. Nikdo o tom nepochybuje, dokonce je velmi pravděpodobné, že o tom nikdo ani příliš nepřemýšlí. Tedy osobními obchodními, osobními společnostmi jsou právnické osoby. To není zdaleka samozřejmost. Jak z hlediska historického, tak z hlediska srovnávacího práva, tak z hlediska našeho předchozího práva vidíme, že osobní společnosti, zejména veřejná obchodní společnost, kolísají na hraně té právní osobnosti. Že dokonce naše předchozí úprava, tedy tou předchozí, myslím, před totalitním obdobím, předchozí úprava veřejné obchodní společnosti byla taková, že sice měla atributy právní osobnosti, ale nebyla za právnickou osobu považována. Můžete říci, že to je kontradiktorní. Já si osobně myslím, že to skutečně do značné míry kontradiktorní je. Ale je to koncepce, se kterou se dodnes v té oblasti germánského práva setkáváme. Na druhé straně ta oblast frankofonního práva vychází velmi jednoznačně z toho, že veřejná obchodní společnost je právnickou osobou. Jak je to možné, že přiznáme určité atributy právnické osoby něčemu, co za právnickou osobu nepovažujeme? Kromě toho, že tu jsou určitá doktrinální váhání, narážíme tím na určité rysy té veřejné obchodní společnosti. Veřejná obchodní společnost totiž má především rysy smlouvy. A tady navazuje na societu a societou se rozumí prosté sdružení. Sdružení, které je upraveno občanskými zákoníky jako smlouva. Je upraveno i v našem občanském zákoníku jako smlouva o společnosti a to je jakési seskupení subjektů na smluvním základě, které právní osobnost nemá a nemá ani žádné rysy právní osobnosti. Konec konců podobnou koncepcí je anglický partnership s výjimkou práva skotského, kde partnership je rovněž považován za právnickou osobu. Ale v tom anglickém právu partnership je chápán jako sdružení, jako societa, které právní osobnost nemá. Smlouva samozřejmě je základem každé korporace. Tedy i když ta korporace je právnickou osobou, jejím základem je pořád smlouva. Jaký je tu tedy rozdíl? Pokud se díváme na tu čistou societu a čistou smlouvu, vidíme, že tu platí princip relativity závazku. A princip relativity závazku znamená, že závazek váže jenom strany toho závazku. To znamená, vznikají tu práva, vznikají tady povinnosti jedné strany vůči druhé straně a pokud někdo stojí vně té smlouvy, tak pro něj ten závazkový vztah nemá naprosto žádnou relevanci. Proto také třeba ten partnership nepůsobí vůči třetím osobám. A jestliže máme třeba věřitele, který má pohledávku proti partnershipu, tak on musí, aby vymohl tu pohledávku, žalovat členy partnershipu, ty společníky, protože ta smlouva pro něj žádnou relevanci nemá. A to je tedy původ té veřejné obchodní společnosti, té society, který
ovšem postupně přerůstá v nové prvky, v určité nabývání právní relevance vůči těm třetím osobám, protože se ukazuje, že ta původní, že ta nejstarší, ta ryze kontraktní koncepce má praktické nevýhody. Pro koho má nevýhody? Zejména pro ty věřitele, protože věřitel, který musí žalovat partnership, kde máme třeba 30 společníků, je v situaci velmi nekomfortní, neboť musí podávat 30 žalob. Navíc pochopitelně, že není řešena otázka, jaká je jaksi schopnost těch jednotlivých společníků uhrazovat své závazky, tedy neví, jak, která z těch 30 žalob bude mít úspěch a tak dále. Tedy ukazuje se, že konstrukce, kde by ta smlouva uzavřená mezi společníky měla relevanci i vůči třetím osobám, že je prakticky výhodná. A tak se postupně emancipuje to sdružení proti svým společníkům. Když jdeme až na druhý pól tohoto vývoje, dostáváme se plné právnické osobě. A jestliže tu máme plnou právnickou osobu, pak vidíme, že tedy to sdružení je samostatným subjektem a je plně účinné vůči třetím osobám. Ty třetí osoby, pokud mají pohledávky proti tomu sdružení, se obracejí proti němu. Jsme-li ovšem v osobních společnostech, pořád tu máme jakési zbytky té societní formy a to znamená, že věřitel, který má pohledávku a nedojde uspokojení proti té společnosti, má v podobě ručení společníku ještě možnost obrátit se proti těm společníkům. To je tedy pro věřitele výhodné, proto postupně ten vývoj nás dovádí až tedy k té právnické osobě, ale v kombinaci s ručením společníků. Pro věřitele je tato konstrukce nepochybně velmi praktická, výhodná. Nedivíme se tedy, že v určitých oblastech toto řešení plně převládlo, ať už je to řekněme ta frankofonní sféra nebo řekněme Skotsko. Ale je to zase nevýhodné pro ty společníky. Protože společníci sice uzavřeli smlouvu, ta smlouva jim dává určité záruky, je to závazkový vztah. Když uzavřu smlouvu, mohu předpokládat, že druhá smluvní strana, ať už je jedna nebo ať už je několik, bude respektovat smluvní závazky a v tom případě nedojde k žádné újmě na straně toho, kdo smlouvu podepíše. Ne vždycky se to ovšem tak děje. Společnost, která se uzavírá z pravidla, má určité delší trvání a všechno se může změnit a v tu chvíli to osobní ručení představuje veliké riziko pro toho společníka. Veliké riziko, protože se dotýká jeho osobního majetku, tedy může dojít až k situaci, kde je ohrožena přímo jeho výživa, jeho rodina a tak dále. A to je pochopitelně něco, co ten společník asi bude akceptovat jenom s určitým váháním. Tedy tady vidíme ty různé zájmy, které se vyvažují, kde při uzavření smlouvy, která má určité účinky vůči třetím osobám, dochází k určité ochraně věřitele, ale na úkor ochrany těch společníků. A různé koncepce těch osobních společníků tyto zájmy vyvažují různě. Objevují se pak další formy, jako je třeba komanditní společnost, která umožňuje, aby komanditista nepodstupoval tak velké riziko, ale zůstaneme-li u těch societních forem, je tu i třeba tichá společnost. Tichá společnost, která je formou ryzí society, kde máme určitou osobu, která podniká a někoho, kdo je v pozadí, kdo není vidět, ale kdo investuje do toho podnikání.
A tato osoba, která je skrytá, sice poskytuje svůj kapitál, doufajíc, že bude mít z toho poskytnutého kapitálu určitý výnos, ale nepodstupuje žádné větší riziko, než to, co vložil do toho podnikání. A to je pro něj pochopitelně výhodné. Tedy vidíme, že konec konců tichá společnost by mohla být chápána jako určitý předchůdce komanditní společnosti. Komanditní společnost potom, která má společníka jednoho nebo několik, kteří odpovídají jenom v omezené míře, by mohla být chápána jako určitý předobraz akciové společnosti, kde už vůbec nemáme žádné osobní ručení, nebo společnosti s ručením omezeným. Tedy vidíte, že ty jednotlivé formy obchodních korporací představují jistou škálu různého vyvažování zájmů a různého vyvažování ochrany jednotlivých stran. A můžeme to velmi zjednodušeně říci tak, že na jedné straně máme věřitele společnosti, které musíme chránit, a na druhé straně máme společníky, kteří doufají v určitý profit ze své účasti, ale na druhé straně váhají, jak velké riziko pro dosažení toho profitu mají podstoupit. Vidíte, že tak myšlenková konstrukce je ve své podstatě strašně jednoduchá. Není o nic náročnější, než když si představíte sami sebe, že si ukládáte peníze do banky s tím, že budete mít nízký nebo už řadu let prakticky nulový výnos, ale ty peníze v té bance budete mít. Nebo si koupíte třeba podílové listy, nebo si koupíte akcie, nebo investujete nějakým jiným způsobem, kde ten výnos je větší, ale je tam větší také riziko. Čili může se stát, že namísto výnosu třeba přijdete i o část té jistiny. V těch obchodních společnostech je to naprosto stejné. To znamená, když jsme v osobních společnostech, společník tam vnáší cosi, podstupuje velmi značné riziko, ale podstupuje toto riziko s nadějí, že jeho výnos bude poměrně vysoký. Tak to je, myslím, takové vyložení té základní koncepce konstrukcí obchodních společností. No a teď už se dostáváme k těm konkrétnějším věcem, což je také, a bohužel je to v českém právu dnes mimořádně praktická záležitost, hierarchie právní úpravy. Osobní obchodní společnosti máme upravovány speciálními zákony, že u nás je to zákon o obchodních korporacích v současné době, jinde jsou to nejčastěji obchodní zákoníky, protože materie osobních společností je jakýmsi jádrem těch obchodních zákoníků. Ať už si vezmeme ten první francouzský nebo všeobecný obchodní zákonník, který platil na našem území, obchodní společnosti tam jsou upraveny. Jednotlivá ustanovení však zpravidla nepokrývají všechno, co se může v souvislosti s těmito společnostmi vyskytnout. Všechny otázky nejsou řešeny tou speciální právní úpravou. A proto tu vzniká ten problém hierarchie právní úpravy. Co použijeme vedle těch zvláštních ustanovení? Když to zkusím nejprve říci zcela obecně, tak pochopitelně vedle té speciální úpravy můžeme mít nějaká obecná ustanovení v obchodním zákoníku nebo řekněme v našem zákoně o obchodních korporacích. Ale kromě toho se samozřejmě použije občanský zákon. A otázka teď je, co všechno se z občanského zákoníku použije. A tady záleží na té konstrukci. Jestliže máme konstrukci
osobních společností bez právní subjektivity, pak je zřejmé, že tu bude návaznost a že tady bude subsidiarita úpravy smlouvy o společnosti, tedy obecné společnosti, obecné society. Jestliže máme řešení, že ta veřejná obchodní společnost je právnickou osobou v plném slova smyslu, pak tu ta linie subsidiarity povede k úpravě právnických osob. Kromě toho se objevuje otázka vlastnictví, protože tam, kde je konstrukce societní, tak majetek, který vchází, který vstupuje do té společnosti, bude ve spoluvlastnictví společníků. Proto také budeme moci aplikovat úpravu občanských zákoníků týkající se spoluvlastnictví. Jestliže jsme ale v té korporační koncepci, to znamená, máme osobní společnosti, které jsou právnickými osobami, úprava spoluvlastnictví nebude použitelná, protože veškerý majetek, který společníci vloží do té společnosti, se stane jejím vlastnictvím. Takže otázka spoluvlastnictví tu nebude hrát žádnou roli. To tedy platí v té nejobecnější rovině. A teď se můžeme věnovat již konkrétněji tomu, jak to je a jak to bylo s úpravou osobních obchodních společností v našem právu. V období před druhou světovou válkou, protože nepůjdeme hlouběji, abychom šli až jaksi ke středověku, to asi nemá z dnešního pohledu žádný smysl. Zůstaňme tedy jaksi limitně někdy v tom předválečném období, kdy u nás platil Všeobecný obchodní zákoník, byla veřejná společnost upravena právě v něm a, jak už jsem říkala na začátku, byla tu ta určitá kontradiktornost, to znamená, že byla upravena jako entita vykazující znaky právní osobnosti, ačkoliv obecně jí právní osobnost přiznávána nebyla. Prvky smlouvy byly velice silné a vedly i k určité neformálnosti a můžeme jít ještě dál k subsidiaritě této formy. To znamená, že se vycházelo z koncepce, jestliže podniká několik osob pod společnou firmou, je toto podnikání chápáno jako veřejná obchodní společnost. Jestliže takto subsidiárně koncipujeme veřejnou obchodní společnost, znamená to, že pro ní nestanovujeme takřka žádné formality. Ovšem, ta veřejná obchodní společnost měla postavení obchodníka, plnoprávného obchodníka a zapisovala se do obchodního rejstříku. Toto řešení u nás přetrvalo druhou světovou válku a zlikvidoval ho až totalitní režim. Obchodní zákoník byl zrušen, byl přijat nový občanský zákoník v roce 1950 a tím veřejná obchodní společnost, stejně jako komanditní společnost i akciová komandita, zmizely z našeho právního řádu. Protože tento režim u nás platil řadu desítek let, vyšly obchodní společnosti jako pojem z povědomí i právnického odborného, a v roce 1989, nebo přesněji v roce 1990, když vstupovali zpět do toho právního řádu, jsme byli v situaci, že je nikdo neznal, nikdo nebyl ani schopen nějakou kvalitní úpravu připravit
A proto ten první pokus, který byl učiněn novelizací hospodářského zákoníku, která platila pro ono mezidobí, než byl připraven a schválen obchodní zákoník v roce 1991, obsahovala jenom několik málo ustanovení, ale těchto několik málo ustanovení mělo jednu velkou výhodu, protože umožňovalo, aby znovu byly osobní společnosti zakládány. Samozřejmě, že jich v té době nebylo mnoho, protože co bylo mnohem praktičtější pro praxi, byly společnosti s ručením omezeným, a nebo na druhé straně začínající podnikatelé volili formu individuálního podnikání. Obchodní zákoník z roku 1991 obsahoval solidnější úpravu, i když ta úprava byla poměrně stručná. A tady byl jistý problém naší legislativy, který se netýkal jenom otázek osobních obchodních společností, který šel podstatně dál. Dokonce je otázka, jestli se neprojevuje i dnes. Byla to taková jistá tendence, abychom úpravy, které jsou obsáhlé, které mají značný rozsah, abychom je redukovali. A protože ta úprava veřejné obchodní společnosti ve všeobecném obchodním zákoníku, která byla samozřejmě hodnotným inspiračním zdrojem, byla poměrně obsáhlá, tak moderní český zákonodárce prováděl určitou redukci a ta redukce se ne vždy plně podařila, protože redukci může provádět někdo, kdo má bohaté zkušenosti s uplatňováním té úpravy a může jaksi s plnou odpovědností říci, tato úprava je zbytečná, je možno ji vypustit, stačí, když tady budeme mít jenom ta a ta ustanovení. Bohužel tento úkol musel plnit zákonodárce, který neměl žádné zkušenosti, který se setkával po mnoha desítkách let poprvé s touto formou organizační, a tudíž to vypouštění některých prvků té právní úpravy bylo spíše nahodilé. To se projevovalo i v jiných oblastech právní úpravy, zejména například v právu konkurzní, že tam to bylo zvlášť charakteristické. No ale to je historický vývoj, tak to bylo. Přesto ty formy osobních obchodních společností v praxi se začaly uplatňovat, nějaké ty praktické zkušenosti se objevovaly, vznikala judikatura a mohli bychom říci, že tedy nová právní úprava, ke které došlo v rámci rekodifikace v roce 2012 v zákoně o obchodních korporacích, že už bude na mnohem vyšší úrovni. Neodvažuji se tu úpravu současnou hodnotit. Ona je totiž interpretačně i aplikačně velice náročná. Spokojím se proto spíš s jejím popisem, alespoň tedy v té míře, ve které je to zapotřebí. Především to, co jsem zmínila, to znamená ta hierarchie právní úpravy, se nám velmi zkomplikovala rekodifikací. Je sice pravda, že tak jako ve všech právních úpravách, tu máme ustanovení obecnější, ustanovení zvláštnější, že v té hierarchii na prvním místě vždycky budeme aplikovat ustanovení zvláštní, což jsou samozřejmě ustanovení tedy zákona o obchodních korporacích, přímo ta, která se týkají veřejné obchodní společnosti. Až potud nebudeme mít žádné pochybnosti. Už v další vrstvě té hierarchie ovšem je situace poněkud složitější. A tady se musím zase zmínit o určité charakteristice naší nové právní úpravy. Jestliže se podíváte do jiných zemí, tak zjistíte, že v rámci obchodních korporací máme úpravy jednotlivých forem,
A z pravidla máme velice málo ustanovení obecných. To znamená ustanovení, která by se týkala několika forem najednou, případně dokonce všech těch forem. To jsou někdy 3-4 ustanovení a to je všechno. Obchodní zákoník z roku 1991 se v tomto směru odlišoval. Ukazoval tendenci českého zákonodárce k zobecňování. Proto tam bylo těch obecných ustanovení poměrně mnoho. Trošku to zkomplikuje aplikaci, protože my se musíme dívat v těch obecných ustanoveních, co se dá použít i na tu konkrétní formu, řekněme na veřejnou obchodní společnost, od čeho tedy v té veřejné obchodní společnosti není odchylka. Bylo možno předpokládat, že v nové právní úpravě kodifikované tato, dá se říci, anomálie bude řešena určitou redukcí těch obecných ustanovení. Opak se stal. To znamená, že my dnes máme mimořádně obsáhlou tu obecnou část zákona o obchodních korporacích. A navíc je to taková do značné míry falešná obecnost. Falešná proto, že tam nacházíme mnohá ustanovení, která se týkají jenom kapitálových společností nebo jenom osobních společností. To je samozřejmě interpretačně a aplikačně určitý problém, protože to znamená, že třeba ta veřejná obchodní společnost je upravena nejenom těmi speciálními ustanoveními, ale řadou těch ustanovení obecných zákona o obchodních korporacích. To je tedy jeden z těch velmi charakteristických rysů současné právní úpravy. Ono to tím nekončí, protože máme tu vazbu ještě na občanský zákoník. Občanský zákoník, který do jisté míry pohltil i obchodní zákoník, protože původní záměr byl, že vedle občanského zákoníku bude připraven také stručný obchodní zákoník a tento záměr nakonec nebyl realizován a namísto toho obchodní zákoník byl opuštěn zcela a byl schválen jenom ten zákon o obchodních korporacích, což znamená, že ty části obchodního zákoníku, které se netýkají obchodních korporací, ty byly přesunuty do občanského zákoníku. A občanský zákoník tak se stal jakousi kombinací. Není to čirý občanský zákoník, je to komercializovaný občanský zákoník, který v sobě nese i prvky toho obchodního zákoníku, protože například úprava firemního práva lze těžko být považována jenom za projev komercializace občanského zákoníku. To je úprava, která se týká jenom podnikatelů. Komercializací rozumíme, když určité prvky obchodního práva povzneseme na vyšší úroveň a tudíž se stanou obecně aplikovatelnými. Firma není obecně aplikovatelná. Firma se týká jenom a výhradně podnikatelů zapsaných v obchodním rejstříku. To znamená, že náš občanský zákoník je vlastně hybridní. To má význam pochopitelně i pro ty obchodní korporace. Co nenalezneme ve speciální úpravě, co nenalezneme v obecných ustanoveních, to můžeme ještě hledat obecných ustanovení občanského zákoníku o právnických osobách, protože tam máme řadu ustanovení o právnických osobách, v ustanovení obecných o korporacích a případně v těch případech, kdy odkazuje zákon o obchodních korporacích, také v ustanoveních o spolcích. Tedy vidíte, že ta linie té hierarchie právních norem je tu mimořádně komplikovaná.
Na druhé straně to jednoznačné pojetí veškerých obchodních korporací jakožto právnických osob nás vede jenom tou linií, kterou jsem popsala, to znamená jenom tou linií k právnickým osobám. Samozřejmě k podnikatelům, firmám, to všechno platí také pro ty osobní společnosti, ale odpadá tu linie ke smlouvě o společnosti. Úprava smlouvy o společnosti nebude aplikována na obchodní korporace. Stejně tak samozřejmě úprava spoluvlastnictví, to je zcela jasné. Tedy vidíte, že pro praktického právníka není snadné české právo současné interpretovat. No a teď už se dostáváme tedy k té vlastní úpravě osobních obchodních společností v našem zákoně o obchodních korporacích. Veřejná obchodní společnost je upravena v paragrafu 95 a následující. Obecná definice veřejné obchodní společnosti je v prvém odstavci a já vám ji ocituji. Říká se tu: veřejná obchodní společnost je společnost alespoň dvou osob, které se účastní na jejím podnikání nebo správě jejího majetku a ručí za její dluhy společně a nerozdílně. Každá z částí té definice si vyžaduje určitou interpretaci. Když se tu říká, veřejná obchodní společnost je společnost alespoň dvou osob, tím zákonodárce jednoznačně vylučuje jednočlenné veřejné obchodní společnosti. Veřejná obchodní společnost tedy nemůže vzniknout jenom s jediným společníkem. Může vám to připadat naprosto samozřejmé, konec konců, když si představíme to, co jsem říkala, že jejím základem je smlouva, tedy uzavírání smlouvy jedné osoby samotné se sebou je stěží akceptovatelné a stěží představitelné. Ovšem víme, a brzy se o tom dozvíte větší podrobnosti, že z důvodů praktických byl ten logický princip porušen, že je nutno vidět, že v právu ne vždycky ta logika funguje. Já jsem vám tady říkala o tom, jak veřejná obchodní společnost byla chápána jako útvar bez subjektivity a současně byly přiznány atributy právní subjektivity. Toto je něco podobného. Tedy z důvodů praktických řada právních řádů a také Evropská unie na své úrovni připouští tu možnost vzniku jednočlenných společností. Ovšem nikoliv veřejné obchodní a dokonce ani komanditní společnosti. Komanditní společnost také nemůže být jednoosobní. Čili to je vyjádřeno v té první části toho paragrafu 95 odstavec 1. Dále tu máme charakteristiku, které se účastní na jejím podnikání nebo správě jejího majetku. Tak tady vidíme jednak to, že předmětem té veřejné obchodní společnosti nemusí být jenom podnikání. To je určitý posun oproti předchozí úpravě, že může být veřejná obchodní společnost založena jenom za účelem správy vlastního majetku. Na druhé straně to neznamená, že pokud jejím předmětem bude podnikání, takže by svůj majetek nespravovala. Samozřejmě, že tedy toto nebo není vylučovací, ale je slučovací a tudíž ti společníci se účastní buď jenom na jednom z těch prvků, anebo na oboji. Důležité je, že se účastní. Tedy předpokládá se, že všichni společníci veřejné obchodní společnosti jsou aktivně účastní
na činnosti té společnosti. Není to tak, jako je tomu třeba u kapitálových společností, ba dokonce i u té komanditní tomu tak může být, že někteří společníci pouze vkládají nějaké hodnoty do té společnosti, očekávající výnos a sami aktivně se na podnikání nezúčastňují. Tak tomu tedy ve veřejné obchodní společnosti není. No a poslední prvek, který je obsažen v tomto vymezení, je, že ručí za její dluhy společně a nerozdílně. A tady se dostáváme k další takové dost zajímavé terminologické pojmové otázce. Je to naprosto charakteristický rys, já už jsem ho dokonce zmínila, že veřejná obchodní společnost je spjata s osobním ručením společníků. To ručení ovšem může být chápáno různým způsobem. Jak si to tradiční klasické pojetí je takové, že ručením se nerozumí ručení, ale zavázanost. Tak ještě v tom předválečném právu byla veřejná obchodní společnost chápána. Tedy to znamená, a tady právě vidíme ty ještě slabší prvky právní osobnosti, že když společnost vstoupila do nějakého závazku, což bylo možné, tak současně byli zavázáni i všichni společníci. Bez jakéhokoliv omezení. A to také se promítalo do té sféry věřitelské, kdy věřitel mohl žalovat nejenom společnost, ale také společníky, po případě obojí. Tedy toto ručení v uvozovkách bylo chápáno jako společný závazek s tou společností. Čili vidíte, že to byl jenom malý krok od toho, kdy by byly, jako třeba v tom klasickém anglickém partnershipu, kdy byli zavázáni jenom společníci, protože tu nic jaksi dalšího nebylo, ta entita byla právně irelevantní. Že? Tak další krok byli zavázáni společníci plus tato entita, která se do jisté míry začala emancipovat. Dnešní koncepce je odlišná v tom, že tu máme tu entitu, která je plně emancipovaná, ona má plnou právní osobnost, společníci nejsou zavázáni a to platí, že řekněme, od těch 90. let, koncipujeme tu participaci společníků, já se snažím tady vystříhat nějakých právních pojmů, tu jejich participaci chápeme jako skutečné ručení, čili jako zajišťovací závazek. To, čemu se před válkou říkalo rukojemství, tedy oni nejsou společně zavázáni, ale oni jsou ručiteli té společnosti. A to potom znamená, že pohledávka případná musí být nejprve uplatněna u té společnosti a teprve v případě jejího neuspokojení je možné nastoupit proti těm ručitelům. Ručení je neomezené a solidární, což znamená, že každý společník ručí celým svým majetkem, tedy i tou svou postelí a ledničkou a vším, a ručí solidárně s ostatními, což znamená, to konec konců znáte z občanského práva, předpokládám, že pokud bude uplatněna celá pohledávka věřitele proti jednomu společníkovi, tak ten jeden společník je povinen uspokojit a potom má právo takzvaného následného postihu, kdy může uplatňovat proti společnosti a proti ostatním úhradu jejich části, že? Protože uvnitř v tom jejich vnitřním vztahu bude to jejich ručení členěno z pravidla podle podílu, je-li to tradiční veřejná obchodní společnost, pak tedy rovným dílem. Takže to je ta základní charakteristika, kterou najdeme hned v paragrafu 95 odstavec 1. Všimněte si dále,
že společníkem může být i právnická osoba. To plyne z druhého odstavce, ale mimochodem není to, může vám to připadat jako určitý nový moderní rys, ve skutečnosti zase tak moc moderní není, protože už ta první republika připouštěla, aby společníkem veřejné obchodní společnosti byla i právnická osoba. Tato pružnost té právní úpravy má zejména význam v právu koncernovém. Tady je třeba vidět, že osobní obchodní společnosti se neuplatní jenom v tom malém podnikání, o kterém jsem se zmiňovala úplně na začátku, ale že se uplatňuje i naopak v tom hodně velikém podnikání v rámci koncernového práva. A uplatňují se zejména v rodinných společnostech. Tedy jaksi možnost vstupu společnosti do veřejné obchodní společnosti není tak zcela nepraktická, jak by se na první pohled mohlo zdát. Co je dále důležité v té naší platné právní úpravě? Že proto, aby někdo se mohl stát společníkem veřejné obchodní společnosti, jsou stanoveny určité podmínky. A ty podmínky můžeme obecně charakterizovat tak, že je to osoba, která v nedávné době, jestli se tak mohu říci, nedospěla k nějakým negativním výsledkům podnikání. To znamená, jestli na ní nebyl v posledních 3 letech prohlášen konkurs nebo nebyl konkurs zamítnut pro nedostatek majetku a tak dále a tak dále. Tedy dá se říci, že oproti jiným společnostem je tu na toho zakladatele nebo společníka, který vstupuje do společnosti, jsou tu kladeny určité požadavky. Veřejná obchodní společnost je založena společenskou smlouvou. Ta společenská smlouva není zcela bezformální, tak jako tomu bývá v některých právních řádech, ale na druhé straně ty formality nejsou nijak přehnané, to znamená, stačí ověřené podpisy společníků. Tento požadavek ovšem už patří k těm, o kterých jsem mluvila v tom obecném výkladu o hierarchii jednotlivých ustanovení, protože tak, jak se zakládají společnosti, to je stanoveno v obecných ustanoveních a také náležitosti těch jednotlivých společenských smluv. Proto tedy to nenajdeme přímo v ustanoveních o veřejné obchodní společnosti. Paragraf 98 upravuje náležitosti, obsahové náležitosti společenské smlouvy. Pozor ovšem na to, že je musíte spojit tyto náležitosti s náležitostmi, které zakotvuje obecně paragraf 123 občanského zákoníku. V této zvláštní úpravě tedy nalézáme mezi těmi náležitostmi jenom firmu, předmět podnikání a údaje o společnících. Paragraf 123 občanského zákoníku, já vám ho ocituji, se do jisté míry překrývá. Tedy není to, že by to zvláštní ustanovení stanovilo jenom odchylky, ale ono je, dá se říci, jakousi aplikací toho paragrafu 123, protože paragraf 123 nám říká, že zakladatelské právní jednání určí aspoň název. No, názvem u veřejné obchodní společnosti bude firma, že? Čili v obou těch předpisech se setkáváme se stejným znakem, ale ten znak, jeho průmět do veřejné obchodní společnosti není název, ale firma. Na druhé straně požadavek určení sídla, to je požadavek, který už se neopakuje tedy v tom zákoně o obchodních korporacích. Předmět činnosti tu máme vlastně také zdvojený. No a pak tu máme ustanovení o tom, kdo je statutárním orgánem, pokud to nestanoví zákon přímo.
Zákon to přímo pro veřejnou obchodní společnost stanoví, protože zásadně každý společník je statutárním orgánem. Zákon ovšem na druhé straně umožňuje, aby se společenská smlouva odchýlila a určila, že tím statutárním orgánem nebudou všichni společníci, ale jenom někteří z nich, nebo dokonce jenom jeden. Společenská smlouva může dokonce stanovit i určité funkční období, nebo může naopak stanovit, že je neodvolatelný ten společník, co by statutární orgán a tak dále. Tady už se setkáváme s velkou flexibilitou, kterou zákon dává této formě společnosti a která může být společníky chápána jako určitá výhoda, že oni si mohou tu veřejnou obchodní společnost nakoncipovat tak, že to bude velmi volné sdružení, ve kterém všichni mají stejná práva, kde je rovnost hlasů, kde je zapotřebí souhlasu všech společníků ke všem rozhodnutím a tak dále. Nebo naopak si mohou tu společnost v konkrétním případě nakoncipovat tak, že se bude blížit kapitálovým společnostem. To znamená, že se bude rozhodovat většinově, že nebudou mít všichni společníci stejný počet hlasů, že nebudou všichni statutárním orgánem, že třeba dokonce budou mít kolektivní statutární orgán, jestliže tedy budou třeba 2 z 10 společníků budou statutárním orgánem. Dokonce není samozřejmě vůbec vyloučeno, aby si vytvořili ještě nějaké další orgány a tak dále. Tedy tato flexibilita je pro tu veřejnou obchodní společnost naprosto charakteristická a je velmi pozitivním rysem. Problém ovšem je, že přece jenom určitá rigidita se do té úpravy promítá. A to například v nepřevoditelnosti podílu. Nepřevoditelnost podílu najdete v paragrafu 116, kde zákonodárce jasně říká, převod podílu společníka ve veřejné obchodní společnosti se zakazuje. Je to ustanovení, které je kritizováno už delší dobu a v návrhu novelizace zákona o obchodních korporacích, ke kterému došlo v letošním roce, se předpokládalo zrušení té nepřevoditelnosti. Bohužel k tomu nedošlo, parlament redukoval tu novelu a z obětí té redukce byla právě tato část úpravy. Na druhé straně, tedy převoditelnost není možná. Na druhé straně, ale je možné, aby společník vystoupil ze společnosti. Může dát výpověď. Je možné, aby nový společník přistoupil ke společnosti. Čili tato míra, aniž společnost zanikne, ano, na to upozorňuje. Tedy tato míra flexibility existuje. Znovu upozorňuji, není to tak dalece nic nového. I ta předválečná úprava počítala s těmito změnami. Určitým důsledkem té osobní povahy těchto společností je úprava zrušení té společnosti. Protože společnost, která je velmi úzce spjata s jednotlivými společníky, s jejich situací majetkovou, s jejich kompetenční úrovní a tak dále, je svým osudem také vázána na osud těch společníků. Proto zásadně se společnost zrušuje těmi důvody, které najdete v paragrafu 113. A tady máme právě ty důvody, které jsou na straně jednotlivého společníka. Tak tu máme například výpověď společníka, smrt společníka, zánik společníka právnické osoby, prohlášení konkurzu na majetek některého ze společníků, nebo a to je novinka přinesená poslední novelou, okamžikem, kdy nastávají účinky schválení oddlužení s peněžním majetkové podstaty některého ze společníků a tak dále. Tedy vidíte, že to jsou jakési i pozůstatky
toho úzkého sepětí, ještě řekněme té societní formy veřejné obchodní společnosti, kdy osud společnosti je úzce spjat s osudem společníka. Ale ta narůstající flexibilita přinesla další úpravy. A ty další úpravy najdete v dalších ustanoveních, v paragrafu 114, v dalších odstavcích paragrafu 113, z nichž vyplývá, že je možné, aby se společníci dohodli, že společnost bude trvat, přestože došlo k těm skutečnostem, které jsou vypočteny jako důvod zrušení společnosti. To je tedy velmi charakteristické právě pro současnou úpravu. Je tu tedy jakási kombinace flexibility, rigidnosti, kombinace těch osobních prvků, ale možnost jejich oslabení nebo možnost jejich zachování. Protože už nám takřka uplynul čas, zmíním se ještě o komanditní společnosti. Komanditní společnost je společnost, do které vstupuje prvek omezeného ručení. V našem zákoně o obchodních korporacích najdete v paragrafu 118 a následující. Je to společnost, která obecně má režim veřejné obchodní společnosti. Ale její definice spočívá v tom, že v ní musí figurovat alespoň jeden společník s neomezeným ručením. Tento společník se nazývá komplementář. A vedle něj alespoň jeden společník s ručením omezeným, který se nazývá komanditista. Jestliže je tedy založena společnost, která má tuto strukturu, což pochopitelně jaksi z pravidla bude vypadat jinak, že tam bude víc komanditistů, víc komplementářů, ale nemusí tomu tak být, že minimum je tedy jeden, bude podléhat režimu veřejné obchodní společnosti s určitými odchylkami, které platí pro režim toho komanditisty. Není ale stanoveno, že by se obecně na komanditistu vztahoval režim společnosti s ručením omezeným. Je jenom v rámci té úpravy komanditní společnosti obsaženo několik odkazů právě na společnost s ručením omezeným a v té míře se bude aplikovat úprava společnosti s ručením omezeným na komplementáře. To se týká například otázek vypořádacího podílu, že? Protože pokud skončí účast komanditisty ve společnosti, tak mu vznikne právo na vypořádací podíl a ten se určuje stejně jako ve společnosti s ručením omezeným. Tam ta úprava není příliš jednoduchá, a proto asi nemělo žádný smysl ji tady opakovat. Důležitým prvkem v úpravě naší současné úpravě komanditní společnosti je ustanovení o takzvané komanditní sumě. Tato komanditní suma je upravena v paragrafu 129 zejména a také 130. Kde se říká, co to je, to znamená, že ve společenské smlouvě může být určeno, že komanditisté ručí za dluhy společnosti do stanovené výše. Tato částka nesmí být sjednána jako nižší než vklad toho komanditisty. A tato částka se také snižuje v rozsahu, ve kterém komanditista splnil svoji vkladovou povinnost. Je to tedy zvláštní úprava ručení komanditistů, která má plně smluvní povahu. To znamená, když ve společenské smlouvě nebude nic, takže se žádná komanditní suma nebude uplatňovat. Jestliže si společníci nebo zakladatelé té společnosti se dohodnou, že využijí té možnosti paragrafu 129 a 130, mohou to udělat. Je pravda, že to je určitá komplikace,
A z toho důvodu se také v rámci návrhu té novelizace uvažovalo o zrušení celé této instituce. Obchodní zákoník tu komanditní sumu neznal. Nemyslím si, že by to něčemu nějak výrazně vadilo, a tudíž se vycházelo z toho, že asi určitým zjednodušením by bylo vypustit tato ustanovení. Nedošlo k tomu, čili stejně jako byla zachována nepřevoditelnost podílu ve veřejné obchodní společnosti, byla zachována i ta komanditní suma pro komanditní společnost. V těch zbývajících minutkách bych vás ještě chtěla upozornit na jednu úpravu, která figuruje mimo zákony, o kterých jsme teď mluvili. To znamená, jo, ale já se dívám na hodiny, vlastně nejsme ještě na tom tak špatně s tím časem. Takže nemusím tak příliš spěchat. Ale přesto už v této souvislosti s tou komanditní společností musím zmínit, že hospodářský zákon svojí novelizací v roce 1990, o které už jsem se zmínila, to byla tedy ta přechodná úprava, která tu byla do schválení obchodního zákoníku, upravil komanditní společnost na akcie. Komanditní společnost na akcie je formou, ve které komanditisté jsou majiteli akcí, ve kterých tedy ta komanditní společnost může emitovat akcie. Je pravda, že tu akciovou komanditu neupravují všechny právní řády, a tudíž při schvalování obchodního zákoníku došlo k vypuštění této úpravy. Komanditní společnost na akcie u nás tedy neexistuje. Z toho také vyplývá, že komanditní společnost za běžných okolností nemůže emitovat účastnické cenné papíry. Máme tu ale jeden zajímavý prvek v našem právním řádu, na který vás chci upozornit, a to je úprava v zákoně o investičních společnostech a fondech, a která zakládá možnost takzvané komanditní společnosti na investiční listy. Ano, je to tedy zákon o investičních společnostech a investičních fondech, který má číslo 240 z roku 2013. A tato forma společnosti je tam upravena v paragrafu 170 a následující. Není to forma jaksi běžně využitelná, tak jako bychom si to představovali u té běžné akciové komandity upravované obchodními zákoníky nebo ekvivalentními předpisy. Toto je subjekt poměrně velmi specifický, ale má jisté společné rysy s tou akciovou komanditou. Zajímavé je, že tedy v těchto případech, kdy je založena tato společnost, která je charakteristická ovšem tím, že má jenom jediného komplementáře a větší množství komanditistů, kteří jsou majiteli těch emitovaných investičních listů. Ty investiční listy musí mít listinnou podobu, nemohou být zaknihované, a jsou tedy formou kolektivního investování. Proto je také tato forma společnosti upravena v zákoně o investičních společnostech a fondech. Tedy na tuto formu vás v souvislosti s tou komanditní společností jsem chtěla upozornit. No a teď, protože mé špatné časové odhady vedly k tomu, že jsme příliš rychle opustili veřejnou obchodní společnost, tak se k ní můžeme ještě na chvilinku vrátit a můžeme si říci, jaké prvky v té právní úpravě je třeba nepominout, které jsou důležité. Tak především vás tady musím upozornit na to, že ve veřejné obchodní společnosti je přípustný vklad v činnosti. Unijní směrnice vklady v činnosti zakazuje.
Zakazuje je ovšem v kapitálových společnostech a ten zákaz je celkem velmi snadno pochopitelný, protože vklad v činnosti představuje vždycky určité riziko. Jednak je to vklad, který má být poskytován teprve v budoucnosti, průběžně, jednak je velmi obtížné jeho ocenění, protože jaksi nepeněžitý vklad se vůbec obtížně oceňuje. A když je to vklad činnosti, tak je to ještě těžší. Proto zásadně přípustné nejsou. Ale vzhledem k neomezenému ručení ve veřejné obchodní společnosti není naprosto žádný důvod je tu zakazovat. Proto tedy připouští právní úprava, aby byly poskytovány. To ovšem souvisí s tím, že ve veřejné obchodní společnosti vůbec nemusí společníci mít závazky ke vkladu. Záleží na nich, že vidíte, že co jsme si říkali, ty náležitosti společenské smlouvy, tak tam nefigurovala povinnost vkladova. Tedy pokud chtějí se zavázat ke vkladům, mohou. Mohou se zavázat ke vkladům peněžitým, mohou se zavázat ke vkladům nepeněžitým a mohou se zavázat, tak jak jsem říkala, tedy také ke vkladům v podobě činnosti, kterou budou vykonávat pro tu společnost. Tuto možnost explicitně upravuje paragraf 103. Protiplněním za ten vklad v činnosti bude jejich podíl na zisku. Je ovšem možné, aby společníci poskytovali společnosti činnost mimo vklad. Ať už tedy vklady existují nebo neexistují, ale společník může pracovat pro společnost a nemusí ta jeho práce být chápána jako vklad. Pokud není chápána jako vklad, pak může být také odměňována a to odměňování se bude dít zhruba podle pravidel pro podíl na zisku. Tak to je jeden důležitý prvek. Další důležitý prvek je, jak se v té společnosti rozhoduje. A tady musím upozornit, že podle paragrafu 105 k rozhodování ve všech věcech společnosti je zapotřebí souhlasu všech společníků, ledaže společenská smlouva určí jinak. Je to to, co jsme si říkali o flexibilitě, to znamená, že ve společenské smlouvě všechno, skoro všechno může být jinak, a tedy i toto. Ale pokud není, pak tedy platí pravidlo jednomyslnosti. Zrovna tak platí rovnost, když se hlasuje, tak má každý společník jeden hlas. Stejně tak zásadně platí rovnost při rozdělování zisku. Další důležitým rysem charakteristickým právě pro tuto formu společnosti je zákaz konkurence, protože ve společnosti, kde společníci se aktivně účastní na činnosti té společnosti, je těžko představitelné, že budou vykonávat konkurenční činnost a že by tím tedy vlastně způsobovali újmu té společnosti. Proto tu platí podle paragrafu 109 jednoznačný zákaz konkurence. Ten zákaz konkurence se týká pochopitelně podnikání, které má konkurenční předmět. A opět jsme ve flexibilní formě společnosti, to znamená, že ostatní společníci mohou svolit k tomu, aby určitý společník tuto konkurenční činnost vykonával. Může se to stát v případech, kdy takový výkon konkurenční činnosti nebude na újmu té společnosti. Samozřejmě, že například v koncernech to bude velmi praktické a dokonce tedy zákon s tou koncernovou formou počítá, protože ji jaksi dává zvláštní režim. Ano, druhá věta toho paragrafu 109 totiž říká, že společník nesmí být ani členem statutárního orgánu nebo jiného orgánu, jiné obchodní korporace s obdobným předmětem podnikání, leda, že se jedná o koncern. Tedy ty řetězy
mateřských a dceřiných společností, kde je ještě k tomu dosti často obdobný předmět podnikání nebo přinejmenším navazující předmět, vyžadují, aby určitá osoba figurovala třeba v několika těch společnostech. Čili paragraf 109 tuto možnost dává. Další věc, o níž je zapotřebí se zmínit, je takzvaná společnická žaloba. Současný zákon to nazývá společnická žaloba, někdy se tomu říká také žaloba ut singulí. Známe ji i v jiných formách společnosti, tedy i v kapitálových společnostech se s ní setkáváme. A tady je konstruována zcela obdobně. Její funkcí je chránit společnost v situacích, kdy orgány společnosti jsou nečinné. V takovýchto situacích dává zákon možnost společníkovi, aby jednal jako zástupce té společnosti, tedy jménem společnosti, a to i v případě, když ve veřejné společnosti, když nebude tím statutárním orgánem. Že my jsme si řekli, že tedy v té společenské smlouvě je možno určit, že společník není statutárním orgánem, že je to jenom jeden z pěti nebo dva z pěti. Tedy i ten třetí, čtvrtý, pátý může žalovat podle paragrafu 108 proti společníkovi jinému, jestliže způsobil újmu společnosti a jestliže ta společnost jaksi nevymáhá tu újmu. Takže žaloba ut singulí je přípustná i v této formě společnosti. Společnost může být také zrušena rozhodnutím soudu. To je opět jedna z těch obecných úprav. A tady opět nezapomínejme na to, že máme tu složitou hierarchii ustanovení, kde základní důvody zrušení společnosti najdeme v občanském zákoníku. Já se vám to pokusím odcitovat, ale to bych asi teď dlouho hledala, takže no, zase tak dlouho hledat to snad nemusím. Paragraf 172, kdy soud zruší na návrh toho, kdo má právní zájem, společnosti bez návrhu, jestliže vyvíjí nezákonnou činnost, jestliže nesplňuje předpoklady vyžadované pro vznik osoby, nemá déle než 2 roky statutární orgán, anebo tak stanoví zákon. Tedy vidíte, že to je zase subsidiární ustanovení, na jehož základě pak máme další speciální ustanovení. No a jedním z těch speciálních ustanovení, k němuž se vracím a chci dostat, je právě paragraf 115, podle kterého může společník navrhnout, aby soud společnost zrušil, jsou-li proto důležité důvody, zejména porušuje-li jiný společník zvlášť závažným způsobem své povinnosti, nebo není-li možné dosáhnout účelu, pro který byla společnost založena. Dodejme k tomu, že v rámci těch obecných ustanovení máme úpravu zrušení společnosti taktéž. A opět prosím o jistou drobnou trpělivost. V paragrafu 93, kdy soud opět na návrh toho, kdo má právní zájem a tak dále, zruší obchodní korporaci, jestliže pozbyla podnikatelská oprávnění, není schopna vykonávat svou činnost a plnit svůj účel, nemůže vykonávat svou činnost pro nepřekonatelné rozpory mezi společníky, nebo provozuje činnost, kterou mohou provozovat jenom fyzické osoby, bez pomoci těchto osob. Tedy vidíte, že tady ta hierarchie těch jednotlivých
ustanovení je zvlášť složitá, protože od občanského zákoníku přes ten paragraf 93, tedy zákon o obchodních korporacích, se dostáváme až k těm zvláštním ustanovením, kde už výše jsem zmiňovala ten paragraf 113, což jsou důvody na straně společníka, a teď zmiňuji paragraf 115, tedy důvody, kdy soud ruší tu společnost. Stejně tak je tomu po zrušení ze společnosti, protože společnost vstupuje do likvidace a likvidaci nemáme vůbec upravenou těmito zvláštními ustanoveními. To znamená, budeme tam vycházet jenom z těch obecných ustanovení a z úpravy, která platí v zásadě tedy pro všechny společnosti. A tato ustanovení o likvidaci navíc opět nejsou v zákoně o obchodních korporacích a musíte se tu obrátit znovu na občanský zákoník, který je obsahuje v paragrafu 187 a následující, jenž bude použit i pro tyto formy obchodních společností. Tedy, jak vidíte, hierarchie právních norem, kterou jsem vám zmínila jako poměrně náročnou v té současné úpravě, musíme brát na vědomí a nesmíte se nikdy spokojit s tím, že byste se jenom podívali do zákona o obchodních korporacích a řekli si, tak tady mám to jedno ustanovení mě stačí. Bohužel to tak není, musíme se dívat dál, musíme se dívat i právě na úpravu obecných ustanovení a občanského zákoníku. No a na závěr ještě bych zmínila jenom na okraj to Evropské hospodářské zájmové sdružení, o kterém jsem tu mluvila, tedy které je upraveno nařízením číslo 2137 z roku 85 a které se blíží úpravě osobních společností. Je to tedy nadnárodní forma, nepříliš využívaná, která je charakteristická i tím, že to nařízení neříká, je-li to právnická osoba nebo ne. Nechávají to na jednotlivých členských státech, které mohou zakotvit do právní úpravy, že to je, anebo že to není právnická osoba. Tedy je to velmi ukázkový kompromis mezi těmi státy, které chápou osobní společnosti jako plné právnické osoby a nebo které jim tu právní osobnost pořád ještě upírají, tak jako je to v té germánské právní rodině. Současně ovšem právě tato ambivalence a určitá vnitřní kontradiktornost je v tom nařízení velmi zřetelně vyjádřena, protože se tam přiznávají ty jednotlivé atributy. To znamená, přiznává se způsobilost tomu sdružení, aby byl subjektem práv a povinností, aby bylo subjektem práv a povinností. Co je zvlášť důležité, že to hospodářské zájmové sdružení nesmí podnikat. Není to tedy entita, která by byla vytvářena za účelem podnikání, je to entita, která má podporovat podnikání členů. To je třeba si pamatovat. To nařízení upravuje některé, dá se říci, klasické instituce korporátního práva, například předspolečnost, to znamená přebírání závazku před tím, než vznikne jako subjekt, byť tedy subjekt s jistými uvozovkami tady. Je tu upravena také neplatnost toho sdružení, jeho publicita, to znamená povinnost zápisu do rejstříku a přesun sídla. Subsidiárně se na sdružení Evropské hospodářské sdružení bude používat zákon o obchodních korporacích, a to úprava veřejné obchodní společnosti. A jak jsme si řekli, statut té veřejné obchodní společnosti, právní statut je tak komplikovaný, že by asi nezbývalo, než ho případně na to
Evropské hospodářské zájmové sdružení také použít. A tím se dostáváme nejenom k obecným ustanovením zákona o obchodních korporacích, ale až k občanskému zákoníku. Tedy může být aplikovatelný i občanský zákoník ustanovení o právnických osobách a o korporacích na to hospodářské zájmové sdružení. No a myslím, že je to asi všechno. Snad ještě, že v tom hospodářském sdružení jsou převoditelné podíly, tedy ta zbytečná rigidnost, kterou konstatujeme v naší právní úpravě, tu není, že společníky musí být přinejmenším dvě osoby nebo entity z různých členských států, které tedy fungují ve více státech, a ti společníci ručí neomezeně a solidárně, stejně jako ve veřejné obchodní společnosti. Jestliže dojde k zániku členství jednoho společníka, pokud tam tedy zbývají alespoň dva, tak to nemusí znamenat zánik té společnosti. Společníci jsou kolektivním orgánem, rozhodují jednomyslně a to sdružení si může vytvořit i další orgány. Tak já myslím, že jsme to téma dneska v celku vyčerpali, i když to bylo maličko na přeskáčku, protože jsem se trošku zmýlila v měření času, ale díky tomu, že jsem tedy tento nedostatek opravila, tak snad jsme si řekli alespoň to nejdůležitější o té problematice osobních obchodních společností. Děkuji, že pokud jste vydrželi až do této chvíle, a přeji vám krásný zbytek dne.